Vítejte u dalšího tutoriálu Photoshopových orgií. Minule jsme si ukazovali, jak ve Photoshopu vygenerovat strom a dnes se podíváme na to, jak udělat, aby tento strom aspoň trochu zapadl do fotografie a na první pohled do světa nekřičel jsem falešný strom. S kratkou Ctrl-Shift-N vytvořím novou vrstvu, nazvu ji strom, OK, dále filtr, vykreslení, strom, nechám tam hned ten základní dub, jen mu trochu prořídnu listy, protože když se podíváte na fotku, ostatní stromy takhle hustou korunu nemají, takže množství listů na takových 30. A OK. Strom hned pravým tlačítkem převedu na inteligentní objekt a s kratkou Ctrl-T vyvolám libovolnou transformaci a strom trochu zmenším a posunu tam, kde ho chci mít. Transformaci potvrdím Enterem. Když na strom přiblížím, můžete vidět, že oproti zbytku fotky je nepřiměřeně ostrý. To se napraví velmi jednoduše. Filtr, rozostření, gaussovské rozostření a 0,5 by mohlo být tak akorát. OK. Dále strom celkově trochu zesvětlím. S kratkou Ctrl-L vyvolám úrovně, zesvětlím světlé části na 200, gamu na 1,3 a trochu stromu vrátím kontrast s tmavením stínu na 10. OK. Teď trochu upravím barvy. S kratkou Ctrl-U odevřu odstín a sytost a odstín posunu trochu do zelenějších barev na plus 15 a přidám sytost plus 16. OK. Prakticky všechny konkrétní hodnoty, které zde uvedu, se na každou fotografii hodí trochu jiné, takže se především dívejte, co vypadá dobře na vaší fotce. Tak, toto je jen hrubý základ. Teď strom ještě trochu osvětlíme. Vytvořím novou vrstvu úprav úrovně, zesvětlím světla na takových 150, s kratkou Alt-Ctrl-G nechám úrovně působit jen na vrstvu pod nimi, tedy na strom, Ctrl-I invertuji masku z bílé na černou, takže účinek úrovni úplně zmizí, klávesou B vezmu štětec, první nejměkčí, bílá barva, krytí takových 20% a kreslím tam, kde by měl být strom osvícen. Tento krok ale listy nejen zesvětlil, ale také jim zvýšil barevnost. Pokud chcete u čehokoliv ovlivňovat jen světlost, stačí změnit režim prolnutí z normálního na světlost a je to. Podobně strom naopak stmavím. Nová vrstva úprav úrovně, stmavím světla na 70, Alt-Ctrl-G, Ctrl-I a opět bílým štětcem kreslím do míst, která by měla být ve stínu. Takhle to vypadalo bez stínování, takhle s. Stromu přidám ještě trochu kontrastu, takže vytvořím novou vrstvu úprav jas a kontrast, také ji nechám s kratkou Alt-Ctrl-G působit jen na vrstvu se stromem a kontrast zvýším na takových 30. Když se teď podívám nahoru doleva na nejsvětlejší listy, zjistím, že jsou světlé až moc a že do fotky příliš nepasují. Strom na chvilku skryju a podívám se na strom vzadu. Tady je jasně vidět, že takhle světlé odstíny tam nejsou. Kliknutím na tuto ikonku vytvořím novou vrstvu výplně plná barva, zvolím nějakou vhodnou zelenou, například 7A, 96, 24. OK, opět tuto vrstvu nechám působit jen na strom. Režim prolnutí změním na násobit a dvakrát kliknu někam do prostoru vrstvy, což vyvolá styl vrstvy. Budu chtít tuto vrstvu prolnout s tmavými barvami a nechat ji působit jen na světlá místa, takže se budu soustředit na levý tmavý posuvník podkladové vrstvy. S podrženým altem kliknu na pravou polovinu posuvníku a dám ho úplně doprava a druhou polovinu posunu někam ke 120. OK. Teď je to možná stmavené až moc, takže vrstvě snížím krytí na 2/3. Takhle to vypadalo bez stmavení světlých listů, takhle s. Další věc, kterou je třeba vyřešit, je rozhodně ten ostře uříznutý kmen. Pořádně si na něj přiblížím, označím vrstvu se stromem a kliknutím na tuto ikonku vytvořím vrstvě masku. Klávesou E zvolím nástroj guma, vyberu štětec pouštní tráva, krytí i hustota 100%, velikost v tomto případě na 20 a trochu tímhle štětcem progumuji v masce sporek kmenu. To vytvoří efekt, že kolem roste tráva a opraví to ten ostrý okraj. Nyní by to chtělo vytvořit nějaký ten stín. Vrstvu se stromem zduplikuji s kratkou Ctrl-J a stín vyrobím z té spodní, protože za prvé bude stín za stromem a za druhé, kdybych tu vrchní potom přesunul do spod, všechny tyhle úpravy se šipkou, které působí právě na tuhle vrstvu, by se od ní odpojily. Vrstvu strom si pro přehlednost přejmenuji na stín.
Posunu ho trochu stranou, aby na něj bylo vidět, kliknu do masky, klávesou E vezmu gumu, zvolím tu první nejměkčí a vymažu celý kmen, který ve stínu vidět nebude. Dále dvojklikem do prostoru vrstvy odevřu styl vrstvy, zaškrtnu překrytí barvou a lépe než obyčejná černá barva v tomto případě vypadá, když nastavíte nějakou zelenou a změníte režim na násobit. Zvolím barvu 4A 69 26. OK, režim prohnutí násobit a OK. Teď už stačí nastavit krytí výplně na nulu a máte čistý stín bez zbytků původního stromu. Inteligentní filtry, co tu zbyly, nepotřebuji, takže na ně kliknu pravým tlačítkem a zvolím vymazat inteligentní filtry. Teď s kratkou Ctrl+T aktivuji libovolnou transformaci a upravím pozici a velikost stínu. Když mám hotovo, potvrdím transformaci Enterem. Je vidět, že povrch jde trochu do kopce, takže by to i stín chtělo trochu zalomit směrem nahoru. To lze udělat například tak, že v hlavním menu kliknete na úpravy a na pokřivení loutky a obyčejným kliknutím vytvoříte jeden špendlík vlevo, jeden v místě, kde se začíná zvyšovat povrch a jeden úplně vpravo. Teď ten špendlík vpravo chytnete, posunete nahoru a změny potvrdíte stisknutím klávesy Enter. Na nástroj pokřivení loutky jsem už v minulosti vyrobil jeden celý tutoriál, na který najdete odkaz v popisu pod videem. Stín je trochu moc tmavý, takže mu snížím krytí na takových 80% a také by to chtělo trochu ho rozostřit. Takže filtr, rozostření a když jsou na fotografii spíše už dlouhé stíny, je nejlepší zvolit rozmáznutí. Úhel stínu nastavím úplně vodorovně, tedy na 0 stupňů a vzdálenost na takových 120. OK, teď už to vypadá mnohem lépe. Ještě trochu zesílím stín v bezprostřední blízkosti kmene. Ctrl+Shift+N nová vrstva, nazvu ji třeba stín plus. OK, režim prolnutí změním na měkké světlo. Klávesou B vezmu štětec, první nejměkčí, černá barva. Krytí můžu nechat na 20% a párkrát u kmene, především vpravo za ním, kliknu. A je hotovo. Možná bych snad ještě trochu strom posunul do teplejších barev, takže kliknu na nejvrchnější vrstvu, vytvořím novou vrstvu úprav fotografický filtr, který má ze základu nastavenou přesně tu teplou barvu, co potřebuji, a s kratkou Alt+Ctrl+G ho nechám působit jen na vrstvu se stromem. Úplně na závěr vám ukážu jednu moji oblíbenou kombinaci závěrečných barevných úprav. V přizpůsobení kliknu na vyhledání barev a zvolím Futuristic Bleak. A hned nad to vytvořím ještě jednu vrstvu vyhledání barev, kde nastavím Kodak 5218 Kodak 2383. Takhle to vypadalo bez obrazových úprav, takhle s. Můžete také samozřejmě obě vrstvy označit a podle potřeby jim snížit krytí, nebo je naopak s kratkou Ctrl+J skopírovat a získat tak ještě silnější efekt. To už se ale dostanete do opravdu futuristického vzezření. I když mě se to ještě pořád docela líbí. Obecně platí, že čím je vygenerovaný strom menší a čím jsou na fotografii horší světelné podmínky, tedy čím je větší tma, tím vypadá strom reálněji. V historicky prvním bonusovém videu pro všechny, kteří mě finančně podporují, buď na Patreonu nebo jakkoliv jinak, předvedu rychlý způsob, jak vyrobit tmavé siluety stromů na horizontu. Tímto ještě jednou všem přispěvatelům moc děkuji. To je dnes ode mě vše, pokud se vám tyto tutoriály líbí a pokud chcete mít přístup ke všem bonusovým videím, máte možnost na další tvorbu photoshopových orgií finančně přispět. Jak na to se dozvíte v tomto videu, stačí kliknout na tlačítko. Odkaz najdete také dole v popisu pod tímto videem. Pokud chcete být jako první informováni o nových videích, klikněte také na tlačítko odebírat a photoshopové orgie najdete také na Facebooku, Twitteru, Google+, Instagramu a Pinterestu. Photoshopu zdar!